Čau. Zdravím všechny highjumpery, highjumperky a highjump děcka. Letos vám nebudu vykládat o tom, jak to bude na highjumpu drsný, nebo nafoukaný, nebo nabušený. Letos vám dám jednu radu. Vemte si tam své kladiva. A to, jestli si tam dáte pacáky nebo cucáky, už je na vás. Takže čau, Desperados Highjump 2017. Vidíme se tam.